Vítám vás u našeho dnešního ponoru do zdrojů. Máme tu docela zajímavé analýzy a články. Zaměřené na takovou, myslím, fascinující myšlenku, jak vlastně můžou ženy, hlavně teda podnikatelky, freelancerky, sladit svoji práci s těmi přirozenými rytmy těla. Přesně. Místo toho tlaku na konstantní výkon. Každý den stejně. Ano, ten model, co je historicky spojený spíš s muži, že? My se podíváme, jak ten ženský cyklus ovlivňuje energii, schopnosti, co nám k tomu říkají ty podklady. No, ty podklady vlastně ukazují na takový základní rozpor. Jakože společnost často čeká ten lineární výkon, ale ženské tělo to prostě funguje cyklicky. Aha. A cíl je vlastně pochopit tenhle rytmus. A využít ho. Pro lepší výsledky jasně, ale i pro pohodu. Ne s tím bojovat. Ne s tím bojovat. A není to jen pocit, pozor. Máme tu studie, které ukazují, že až 89% žen cítí vliv cyklu na energii. To je skoro 9 z 10. Přesně. A 77% na soustředění. To jsou fakt obrovská čísla. Wow. Takže ta snaha zapadnout do toho lineárního modelu každý den stejně, to musí být strašně vyčerpávající. Může to vést k frustraci, že jo? No jasně. Jeden ten blok, co jsme procházeli, to řekl hezky. Tak se pořád nebičujte za to, že v některé dny nestíháte tolik aktivit. Naplánujte si je na jinou fázi. Přesně tak. Ten tlak může být fakt zdrcující a ty výzkumy i naznačují, že ženy jsou k vyhoření náchylnější. Klíčové jsou ty hormonální změny během měsíce. Kolem ovulace tam je vrchol estrogenu, na chvilku i testosteronu. A to znamená co v praxi? No, energie, chuť komunikovat, dobrou náladu. Ale pak ve druhé půlce cyklu tam dominuje progesteron. Ten spíš sklidňuje. Takže útlum. Spíš sklidnění, příprava a pak během menstruace jsou ty hladiny hormonů nízké a to logicky vede k útlumu, k potřebě odpočinku. Jasně. Není vůbec divu, že skoro polovina žen si kvůli potížím s cyklem bere občas volno. To není slabost, to je prostě biologie. Dobře, to dává smysl. A jak to teda prakticky využít, třeba v tom podnikání? Jak vypadají ty jednotlivé fáze? Zmiňuje se tam i Miranda Gray, že? Jo, ten koncept se často používá. Můžeme si to rozdělit na 4 fáze. Začíná to menstruační fází, fáze reflexe. Reflexe? Energie je nižší, tělo si fakt říká o klid. Je to super čas na revizi strategie, podívat se zpátky na projekty, plánovat tak jako s nadhledu. Aha, takže spíš taková ta klidná analytická práce? Přesně. A intuice prý bývá silnější. Méně náročných úkolů, míň interakce. Takže ideální čas na bilancování nebo psaní nějakého strategického plánu, kdy člověka nic moc neruší. Co následuje, když ta energie zase začne stoupat? Přesně tak. Pak přijde folikulární fáze. Dynamika. Estrogen stoupá a s ním energie, optimismus, mentální kapacita. Takže mozek jede na plné obrátky. Dá se říct. Je připravený na nové výzvy. Ideální období pro start nových projektů, učení se něčemu novému, brainstorming, kreativní práce, řešení problémů. Aha, takže tady se rodí ty skvělé nápady na nové služby nebo kampaně a je i síla je rozjet. Jo, je to fáze akce, motor. A vrcholem je ovulační fáze. Komunikace. Komunikace. Energie je nejvyšší, sebevědomí taky. Chuť být mezi lidmi. Estrogen a testosteron na vrcholu. Takže perfektní čas na důležité schůzky, prezentace, networking. Obchodní jednání. Přesně. Prodej, týmová spolupráce. Komunikační schopnosti jsou teď nejsilnější. To zní jako ten pravý prime time pro uzavírání dohod nebo získávání partnerů, kdy se člověk cítí nejvíc jistě. A jak ten cyklus končí? Jo, uzavírá ho luteální fáze, dokončování. V první půlce energie pomalu klesá, ale pořád je dobrá na dokončování úkolů. Soustředění na detaily, analýzu dat, organizaci, administrativu. Aha. Ale ta druhá půlka před menstruací, tam bývá často PMS, ta už vyžaduje výraznější zvolnění. Zpomalit? Jo. Věnovat se spíš rutinním úkolům, co nevyžadují tolik mentální energie. A hlavně péči o sebe. Takže perfektní čas na doladění reportů nebo úklid v papírech, než přijde ten útlum. Je to fascinující vidět ten rytmus. Přesně. A jaké třeba praktické nástroje můžou podnikatelkám pomoct tohle sledovat a plánovat podle toho? Hele, ten největší posun je asi v hlavě. Od toho boje s tělem k práci s ním. Některé firmy, jako ta zmíněná Wellnessia, ano, už to dokonce začleňují do firemní kultury, což je super. Pro jednotlivce pak fungují aplikace na sledování cyklu Clue, Flow, je jich víc.
Aho, ty apky. Nebo stačí úplně obyčejný diář, kam si člověk píše nejen ty fyzické projevy, ale i jakou má energii, náladu, chuť do práce. Klíč je prostě pozorovat se a být trpělivá, protože každý cyklus je trochu jiný, každá žena to má jinak. Takže když to shrnu, pochopit a respektovat vlastní cykličnost, to nemusí být slabina, naopak. Může to být vlastně konkurenční výhoda. Určitě. Může to vést k udržitelnější produktivitě, míň stresu, větší pohodě. Nejde o to pracovat míň, ale spíš chytřeji, v souladu s těmi přirozenými rytmy. Přesně tak, přesně tak. A možná taková myšlenka na závěr, k zamyšlení. Co kdyby právě přijetí tohodle přirozeného rytmu, místo té snahy o lineární výkon pořád dokola, odemklo v každé fázi úplně jiné, jedinečné silné stránky? Jako třeba? Třeba hlubší kreativitu ve fázi útlumu nebo nečekanou analytickou přesnost jindy. Co kdyby právě tohle vědomé využití vedlo k hlubšímu pocitu úspěchu a naplnění v práci i v životě?